Tohle je pořád na férovku. Zdraví vás Petr Holec a se mnou ve studiu, jako je vždycky politolog Jan Kubáček. A je mi No, dneska takový zdánlivě uh, nezáživný téma, ale velmi záživný a, a, a důležitý. A sice naše přesednictví Evropské unie, který ovšem se týká samozřejmě i, i Česká velmi tentokrát, protože jde o energetiku. Nedávno teď tady proběhl. Neformální summit Evropské unie, které předsedáme do konce roku. Premiér Petr Fiala se za ně, jak už bývá jeho zvykem a zvykem všech premiérů, řádně oslavil, že to byla skvělá reklama na Česko a e, spousta dalších věcí. No e, jaká reklama na Česko to byla, to nechme stranou. E, minimálně druhý, kdo se za to oslavil, byl pe, e, francouzský prezident Emmanuel Macron jehož vlastně ten první summit toho evropského politického společenství byl, on to, on, on to vyhlásil, akorát, že to bylo v Praze, kdyby to bylo v Paříži, tak by to asi bylo patřičnější, ale energetika a... Francouzský nápad za české peníze. Ano, přesně tak, francouzi to umí, já je za tohle obdivuju, já bych řekl, že jejich zahraniční politika tradičně je ale vlastně velmi efektní při nejmenším. Všichni mají pocit, že jsou na francouzském dvoře, jí usmívají se a ještě mají radost, že jim přijel francouzský prezident. Oni mají samozřejmě ten, ten, když se něco zabalí do francouzského hávu, tak to má okamžitě pozitivně to působí. Když se něco zabalí do rumunského hávu, tak už je to horší. <laughs> a i do samozřejmě českého, pořád máme ten tu nálepku té postkomunistické země a východu to tak je. No, každopádně, Evropská unie, naše předsednictví a energetika. Teď došlo na, na zajímavý, já bych řekl, dokonce historický moment. Za prvý známý geolog Václav Cílek označil váru Petra Fialy za nejprolhanější ohledně energii. Za nejprolhanější ze, ze všech vlád, což je docela silné vyjádření, ale já musím říct, že mě to udělalo takovou škodlivou radost, protože musím říct, že bez srandy, že Petr Fiala skutečně je na cestě k tomu stát se asi největším lářem. On, on, on podle měl, že už tak jako bestarostně a automaticky jsou to takový menší lži, jak se říká, ty méně škodlivý, ale pak jsou to mnohem, mnohem horší lži, víc škodlivý, k těm se dostanem. Každopádně záhy na to, Petr Fiala se poprvé omluvil za svou lež, ale ne za, za nějakou energetickou, ale protože v rozhovoru na televizi Nova popíral svůj výrok pro denník N ohledně homosexuálů, kde v tom rozhovoru řekl, že žijí svůj, že mají odlišný životní styl, vyznávají. Oni se ozvali a řekli, že to mají vrozené většinou, takže to není otázka vyznávání. On říkal, já jsem to neřekl, pak mu dokázali, že to řekl, tak se omluvil. Takže ve stejnou chvíli, kdy ho geolog Cílek označí za, nebo jeho vládu označí za nejprolhanější, tak on se omlouvá za lež, to je takový, to je jako zlo nechtěnýho, se říká. Ale pojďme k té energetice. Energetika je samozřejmě hlavní téma teď v Evropské unii, protože se řeší energetická krize. Je to mimochodem, my jako Česko jsme si to dali, jak bych řekl prozíravě, mezi hlavní priority našeho předsednictví, že vlastně vyřešíme energetickou bezpečnost Evropy. Ale málo s tím děláme. A málo s tím děláme. s tím děláme. Dokonce uh, naše vláda se oslavuje za to, jak vedeme předsednictví. No řekněme si, zatím ho vedeme bez průšvihu. což ne, nás, je pravda, že no, když tohle vememe a jak vy jste vzpomínal, v čemže je Petr Fiala, tak on připomíná fakt život ve virtuální bublině, virtuální realitě. Že mně přijde, že si vůbec neuvědomuje, před jakými dilematy stojí český průmysl. Fascinovalo mě, že má dojem, že má být oslovován za cenové stropy, které a že počíná jeho maminkou, další důchodci mu za to šťastně děkují, to... ale nějak přechází, že v podstatě ta cena bude přinejmenším, přinejmenším 12% oproti Loňsku, že tady stále jakoby není dořešeno ten nějaká operativní pomoc českému průmyslu v situaci, kdy jsme fakt nejprůmyslovější země, která která v Evropě funguje v situaci, kde sousedíme a dominantně obchodujeme s německým trhem, kde německá vláda reaguje hezky po Evropsku neboli svým národním řešením a obrovskou subvencí, obrovským vrtulníkovým rozsypáváním peněz do německého průmyslu. To znamená, samozřejmě ta darda přijde od Německa, my už ji tak trochu zažíváme v konkurenci s polským průmyslem, Teď bezprostředně ji zažijeme už ze západu od nás, a myslím si, že se to projeví zase převozem některých provozů nebo při nejmenším posudem takového toho sofistikovanějšího, náročnějšího zpátky do německé ekonomiky, do německého průmyslu a na území Německa, což se logicky projeví v ekonomice, projeví se to v kvalitě vyvážených a náročnosti vyvážených produktů, ale já bych si myslel, že se to projeví i v mentalitě ODS, protože jak už jsem tady několikrát vzpomínal, český průmysl z velké části byl dominantním podporovatelem Petra Fialy jmenovitě, občanských demokratů jmenovitě. Toho, aby porazili Andreje Babiše a de facto sociální demokraty, SPD a další jakoby nespolusíly, když to tak řeknu. No a teď zažívají, co zažívají. Ten propad, ta deprese je obrovská. No a Petr Fiala Vlastně namísto toho, aby na jedné straně na vládě udělal speciální tým ministrů zodpovědných, kteří mají poprávní ekonomické, e, průmyslové, strategické lince, co říct, k českému průmyslu a energetické náročnosti, tak aby udělal nějaký super tým. A průběžně se vylepšovaly česká stanoviska, české pozice, vyjednávalo se to s evropskými partnery, tak se vlastně čeká neustále s odůvodněním, že ono to evropské řešení padne, jenže přesně no. nastane to, co si tady říkáme. Ono nepadne Ostatní, samo, že jo? Přesně, z, jednak z nepadne samo. Otázka je, jak bude výhodné pro českou stranu. A třetí věc, mezi tím všechny státy, proto tak nepospíchají, jedou na národní řešení. Takže my ve výsledku dopadem podobně jak s cenovým cenovním hmm. stropy, že když padne, tak to bude stejně neskutečně drahý a spousta průmyslníků, spousta středně velkých firm to lidově řečeno odkašlo. odkašle. Já, když jste teď vzpomenul ten moment s tou, s tou uh, maminkou Petra Fial, jak on říkal, mám sen, mám, sen, mám, maminku v seniorním věku a jí strašně pomohl ten, ten úsporný tarif, já jsem si vzpomněl na film Psycho. Tam je, tam je taky scénka s maminkou. Já mám pocit, že jakmile se politici začnou odvolávat na maminky, tak je to takový začátek konce symbolický. Já si pamatuju Vladimíra Mečara a maminku, pamatuju si i Jiřího Čunka a maminku. Jak se, jakmile se dostane nějaká maminka vrcholným politikům, tak to není dobře. Každopádně vy jste zmínil všechny tyhle věci ohledně energií, které jsou důležitý a, a já bych řekl velmi příznačný pro to naše předsednictví. A Vidíme to u, já bych řekl, škodolibě Němci nám teď vlastně, nebo vládě Petra Fialy teď splácí, splácí dluh za, za to, teda, že jim pomohli a oni se dostali k vládě, tak teď jim ukazují, tak vidíte, my jsme, my jsme, si vás pomohli dostat k moci a teď prostě na Česko kašleme logicky. Pokud jde o ty energie a zasrpování energií, vzpomeňme si, že Petr Fiala říkal, Čekáme na celoevropské řešení, ono by mělo přijít teď na příští radě Evropské, Evropské rady a tak dál, kam samozřejmě jezdí minister průmyslu a obchodu Josef Síkela, který, co můžeme čekat, že asi tak udělá na celo, celoevropské úrovni, když není schopný téměř nic udělat na, na, české úrovni, která je mnohem, mnohem menší a řekněme si, že tady prostě musí řešit synergii 27 státníků, kteří brutálně hájí národní zájmy, s když říkám, Evropská unie je prostě pokračováním tradiční evropské války jenom u Lahvy, Bordo a Foie což je ohromný pokrok, že už se neválčí o národní zájmy na frontě. Ale je to pořád brutální souboj, prostě každá země si hájí své národní zájmy a my vidíme, že Česko není schopné uh, přispět nějak k tomu celonárodnímu řešení. Teď se jedná o to, o, o, zastropování ceny plynu, o jednotné celoevropské zastropování ceny plynu, které, které mimochodem Josef Síkala už několikrát vezl do Bruselu, a vrátil, aby výsledku nepřivez a bude to příští rok. Přivezl to německé nezastropování no, to plynu, protože Němci prostě e, nikdo zatím je nedokáže přitlačit k tomu, aby aby na to kývli a oni místo, aby se cítili v defenzívě zatlačení do kouta, tak ve stejné době vlastně vyhlásili vznik toho fondu na podporu jak domácností, tak průmyslu ovšem ve výši 200 miliard nebo až 200 miliard eur, což je suma, ke které se nepřiblíží ani náhodou ani největší země Evropy, na nato Nový díl pořadu na Férovku si poslechněte na Apple Podcastech v platformě Gazety.com nebo Spotify.